univerzální pomocník, který se vyplatí mít vždy po ruce? O jaký produkt se jedná? Měníme vaše životy a to prostřednictvím těch nejkvalitnějších produktů a vzdělávacích informací. Greposept v biokvalitě od firmy Ovonex je univerzálním doplňkem stravy, který má antibakteriální, antivirotické a dezinfekční účinky. Přirozeným způsobem zvyšuje naši vitalitu a energii v těle. Greposept Bio obsahuje jak extrakt z grepových jaderek v té nejvyšší možné kvalitě. Má vysoké spektrum bioflavonoidů a glykosidů. Tyto látky působí synergicky a to ještě díky navíc přidanému vitamínu C. To jsou to bioflavonoidy, jsou to přírodní rostlinná barviva, které přirozeně fungují v našem těle jako antioxidanty. Dokonce jsou 50x účinnější než vitamin C. A jaká je hlavní výhoda grepového extraktu? Je to hlavně to, že se jedná o přírodní produkt, který přirozeně také posiluje náš mikrobiom. Lze jej využít jako podpůrný prostředek pro podporu naší imunity, ale zároveň ho také můžete využít v kosmetice nebo v domácnosti. Můžeme ho také použít k různým problémům, jako jsou problémy s pokožkou anebo také záněty v těle. Prospívá dokonce i zdraví cév. Hodí se k celkové podpoře těla a také je vhodný při různých žaludečních problémech. Jak už jsem zmiňovala předtím, je také vhodný pro vnější užití. Například ho můžete nanést po holení anebo v případě, když vás bodne hmyz. Jak jste si možná mohli všimnout, tak máme v nabídce Greposept 800 a Greposept 1200. Jaký je v tom rozdíl? Rozdíl spočívá v obsahu bioflavonoidů a zároveň poté jejich účinných látek. U Greposeptu 800 se jedná o 800 mg na 100 ml účinných bioflavonoidů. Tento můžeme doporučit spíše pro preventivní využití. U Greposeptu 1200 se jedná o 1200 mg bioflavonoidů na 100 ml. Tento Greposept doporučujeme užívat už při konkrétních potížích. Síla grepu se ukrývá nejenom v lahodné šťavnaté dužině, ale zároveň také v grepových semínkách. Máte už i vy doma po ruce Greposept, který vám dokáže pomoci s různými neduhy v průběhu dne nebo života?